Tak jo, další boss. Mezi tím, co vysvětluje, jak si ubalíme v klidu cígo. A jo, teďka nebudeme mít stromečky na open, nedá se zhasnout. Asi vlezem kousek sem, no. Ale nám možná doběhnou i ty stromci. Půl za 40, zkontrolujeme si, že máme equipnutou webku, máme. Flásky buffy tam jsou. Jak nám tam dal ninja půlek víno, nevadí. Čekali jsme to, viděli jsme to. Tak, teď to celý spustíme. A už to lítá, teď to bude stříkat. Začali jsme dostávat ty Power Infusion, to je huge. Tak se obnovíme. Šup. Tak, rozestup, zase obnovení dotek přiběhu. Jsem moc blízko, teda. Popojdem si a jedem dál. Kouknem se na toho Majora, protože mu nepomůžeme. Máme tam vrat znovu. Zůstaneme klidně tady. Radši bych se počkal, až mi popne trinket. Tak, popnul nám trinket, popnul nám Starfire. Takže potku a jedem dál. Bomby. A zbudeme to tady. Byl se stakl, obnovím vidotky za chůze. To je ten diskant je fakt profík, dává nám ty PIka úplně nádherně do Starfireu. Nemusel jsem se ani ptát. Pašák, zase obnovíme vidotky za chůze. Tak. Bude pungeon, připravím si barksky, na to ulehčíme healerům krapíte. Koukneme, jak se na to s manou. Je to dobrý. Tak, přesně jak říkal, Raid Leader ignorujeme spory. Jeden Starfire, šup, Starfall, když máme popnutý aspoň jeden trinket, tady nám to svítí, že jo. Některý lidi neumí číst, prostě neignorujou, nevadí, dá se zhasnout. No. Nemáme Major Engine ani jednačku, bohužel.
stromky. No, takhle se likvidují bossové za Boomího. Zase o 500 000 první. Krásná akce. Uvidíme se u profa.